Takže vítám vás u dalšího videa z City Bus Driving Simulatoru 2D, neboli Bus Sim 2D. Jdeme na to, stejnou karosou a s novým Solarisem, který jsem odemkl. Jdeme na to. Takže karosa a poklidně ráno. Škoda, že už karosy jakože skoro nikde nezmíná. Se povedla jenom natočit. Jednou. Já jsem tam několikrát, jenže to jsem zrovna sobě neměl mobil. No a nic, na co bych tam měl natočit. Tak, co zpívají po ránu, to je krásný ráno, všichni spěchají do práce. Spěchaná, to už není tak krásný. Bim, bam, bim, bam, bim, bam, bim. Bim, bam, bim, bam. No, konečně, nastupte si, věčku, nastupte si. Jo, zavřeme. Celou sádka, abych to rozhulíme s Rusa. Rusa. Nejlepší. Jo, Rusa, sorka, City Bus. To jsou nejlepší samozřejmě City, to je třeba, anebo třeba ještě Urban Well, nebo Nová Sorka, jo. No, no. Tak, protože... A co jako, tak asi logičtější je lidi nechat si v klidu nastoupit, jo? To máme řidiče, který spěchají pomalu. V tom autu se zabijete, anebo mám asi jenom jednoho a dva takový starší, který už ale je, no ne, jedou tak jako středně, jo, líp spíš. Lepší, ale ne nejlepší. A jedno řidiče, který nespěchá, jede klidně se zpožděním. Ono to lidé mají na zastávkách, když nestíhají. Nevadí, ale to je vlastně 50. jízda. Už ty jo. Už 50. jízda, že to je finál, tak už jenom je s jedním autusem a to bude nový Solaris, jo, ten jsem ještě ani jednou neměl. Zase reklama. Další. Jo. Teď reklam taky šlo, ale prostě, jo, 7 XP levelů a bang, si nebudu dávat nic za peníze, jo, logicky. Mně se souvisí. 51. jízda asi v zimě se souvisí. U nás městě nejezdil Solaris. Já jsem nikdy Solarisem nejel, jo. Nikdo jezdí jenom Solarisy se podiví, jenže u nás že vždycky jezdili karosy. Ještě taková karosa s takovýma barovnýma spajníkama je na té jezdě. Nebo v roce, když jsem se narodil, ještě předtím, než jsem se narodil, tak vyřadil poslední to kloubáka u nás ve městě. Byla to karosa, taková ta ještě stará. Ne ta, s kterou jsem měl, ale ještě ta starší karosa. Jo. Pak jezdí furt sorky. Pak přišla asi ze Sokolova Citara a nějaký autusy ze Sokolova. A v posledních dvou rocích nám sem šoupli 4 Urban V. Informace jsou to jediný 4 Iveca Urban V je v celém dopravním podniku. Žádný jináčí město je nemá. Jezdí jenom nás ve městě. No, dobře. Já nevím, se to pokazím, ale já už se těším na finál a tam se někde vás. To si vzpomínám, to je takové cvičení. Jezdí prostě, no, jasně. Jasně. Proč ne? Jezdí vždycky takové cvičení. Večer dvakrát týdně autobusem. Tak jezdím dvakrát týdně z plavání a na plavání. Jo, převážně autobusem. Školu, když běžím, tak mám školu
2 minuty, jo? Takže když zaspím, tak je to v pohodě. Pokud jdu poklidně, tak ani ne 5 minut, jo. Ale ideálně je tak debilně, že počítali, že se tady to sídliště možná neskyhne vystavit to, jak lidi už pomalu bohužel, protože to sídliště je nejposlednější ve městě postaven. Tak jo, uvidíme se příště video. Ano, jo, tu stál unlocket nemáme. Takže zase asi pojedeme odzadu hold. Tak čů.